first day of Christmas my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas my true love gave to me two turtle doves and a partridge. Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího vánočního videa. A že jste si nevšimli, že můj candy cane je celý rozdrcený. Chtěla jsem natočit klasický vánoční cukroví, ale pak jsem říkala, pane bože, to bude nuda, to dělají všichni. Proto jsem se rozhodla, že půjdu trošku jiným směrem a že udělám další díl veselých snídaní, tentokrát s tématikou Vánoc. Jinak ano, vidíte správně, mám na sobě své triko, je tam napsáno B, happy. Jako já jsem BH a jsem šťastná, teď jsem hrozně moc šťastná, jak nikdy v životě. A chtěla bych svý štěstí a pozitivitu a dobrý vlny a auru předávat dál, takže pokud chcete i podpořit, nebo se vám třeba to triko líbí, tak se koukejte až do úplného konce, řeknu vám o tom víc. Začala jsem tímto sněhulákovým talířem, no krása pohledět. Dokonce je to jediná zdravější věc celého tutoriálu, osobně i pro mě nejchutnější, jelikož spadá více do týmu slaný snídaně než sladký. Vzala jsem si 3 kukuřiční chlebíčky a namazala si je žervem. Na spodek jsem se dala svůj domácí humus z cizrny. Humus má nemoc lichotivý název, ale chuťově je na jedničku. Pak jsem se vzala svůj celozrnný slunečnicový chlebík a vyřízla si obdélník, co symbolizoval hrnec a pár kostiček, které měly být knoflíčky a oči u sněhuláka. Přeci nebudu jíst humus na sucho. Nakrájela jsem si k němu zeleninu, protože s ní chutná úplně nejlépe. A nejkrásnější zdravá snídaně je na světě. Nyní se vrhnu na trošku kaloricky náročnější snídaně, ale jsou přece Vánoce a o Vánocech je nutnost nabrat nějaký ty kila. Cukroví přece nebude ležet smutně na stole, že ne? Jako první tu mám pro vás tento jedlý vánoční stromek. Do klasického palačinkového těsta jsem postupně přidávala zelené potravinářské barvivo, dokud jsem nedocílila požadované barvy. Pokud chcete něco přírodnějšího, zkuste matcha prášek. Matcha je japonský zelený čaj, který má blahodárné účinky na naše zdraví. Hotové zelené palačinky si vyplňte dle gusta, džemem, marmoškou, ovocem, šlehačkou, fakt čímkoliv. Já zase nečekaně šáhla po Nutelle. Mňam. U druhé palačinky jsem k Nutelle přidala i zmrzlinu, to je dvojitý mňam, jak vyšitej. Jednotlivé palačinky jsem složila do trojuhelníčku, pokapala je medem, aby na nich držely stříbrný a zlatý kuličky, které stromek perfektně ozdobily. Další pán na holení je to Santa, doslova na holení. Ne, to nebyl úplně dobrý vtip. K větší palačince jsem vyskládala Santovi čepici z malin. V tomhle období stojí čerstvý maliny nekřesťanský peníze, ale Santa čepici prostě potřebuje. Jinak by na štědrý den cestou k vám domů umrzl. Aby měla snídaně aspoň nějaké vitamíny, vytvořila jsem Santovi vousy z nakrájeného banánu. Na oči jsem se vzala piškoty a vypeckovaný datle. Datle teď jim skoro pořád po 1/4 kila a je to za mě top potravina za prosinec. Společně s mandarinkama, samozřejmě. Bambulku a lem čepky jsem mu doplnila šlehačkou. No uznávám, že je trošku zdeformovaný, s přihmouřenýma očima však každý pozná, o koho jde. Poslední palačinkový tutoriál je na tohoto rozkošného pejska. Vytvořila jsem si 3 menší palačinky, 2 z toho měly být v oválném tvaru. Oválný tvar se mi na pánvi 100% nepovedl, naštěstí se dá těsto lehce odkrojit nožem. Pak jsem se vzala jablíčko a odřízla ho tak, aby nešlo vidět jadérko. Na oči jsem použila banán a z jahody jsem udělala vyplazený jazyk. Roztavenou čokoládu a lískovými oříšky jsem ho dozdobila a udělala znovu santovskou čepici, tentokrát z jahod. Pane jo, to je tak rozkošný.
Několik banánů a jahod mi ještě zbylo. Věřím, že vám také, pokud koupíte celou vaničku, takže jsem se rozhodla je zužitkovat. Na dlouhou špejli jsem napíchla třetinu banánu, rozkrojený marshmallow a ještě menší rozkrojený marshmallow na bambulku. Dají se použít na to ty rozkošný mini marshmallows, co mají v Marks & Spencer, ty jsem u sebe bohužel neměla, avšak jak vidíte, vystačit si můžete v podstatě s čímkoliv. Pak jsem samozřejmě dokreslila obličejíky čokoládou a tada, tyhle vánoční kdosi co si jsou hotoví. Vlastně ne, chybí jim ještě nosík. Že by to bylo něco jako nepovedený sourozenci Rudolfa? Ajajaj, úplně se nejsem jistá, že se tam je nějaká podoba. Tuna jahod mi i přes všechny možné recepty zůstala nadále. I šlehačky a piškoty, takže jsem se rozhodla vytvořit tyhle rychlý santovský čepičky. Kafe nepiju, takže mě v kavárnách najdete pouze na čajích, džusech či horké čokoládě. Jednu horkou čokoládu jsem si udělala i doma. Směs na čokoládu jsem smíchala s mlékem a nalila do téhle kouzelný vánoční sklenice, kterou jsem dostala na akci od mé úžasné odběratelky. Na vršek jsem nastříkala co jiného než šláčku. Pak jsem se vzala 3 marshmallows, napíchala do nich kusy špejle s tím, aby představovaly ruce a nohy. Naskládala jsem je navrch šlehačky a zase dozdobila. Mňam! A nejlepší věc na nich je, když se pomalu roztékají a smíchávají se s horkou čokoládou. Fakt miluju. Do minuty je půlka pryč. Cože? Fakt dobrý. Tohle už je konec dnešního videa, já moc doufám, že se vám video líbilo, trvalo mi děsně dlouho natočit úplně všechny ty jídla. Myslím, že to samotné jezení byla pomalu ten nejtěžší čas, protože jsem třeba natáčela 3 pokrmy během jednoho dne a jelikož naprosto nenávidím, když někdo vyhazuje jídlo nebo něco nedojí, tak jsem to fakt všechno snědla naraz. A bylo mi pak docela šoufl, protože jsem byla takhle 100 kilová s velkým bříškem, ale žaludek a chuťové buňky byly velmi šťastné. Jinak se teď konečně můžeme dostat k samotnému merči, ze kterým mám děsnou radost. Ležíme doma teda už asi půl roku, jenom jsem s tím měla pár komplikací a až teď vám ho můžu 100% ukázat. Mám takhle teda trička. A pane bože, je tam napsáno teda Be happy, nebo Be happy. Jak víte, já se jmenuji na svých sociálních sítích BH, což je moje přezdívka, znamená to něco jako malá Míša. H je totiž moje jméno a B znamená ve vietnamštině malý. Má takhle ohrnutý rukávy, je trošičku oversized, já totiž nemám ráda úplný trika, a nebo bych asi měla ráda, kdybych měla krásný vypracovaný břicho, tak by to vypadalo dobře, ale tím volnějším tričkem aspoň můžete zakrýt tunu cukroví, jo, to je přesně ono. A materiál je z biobavlny. Druhá věc, docela dost netradiční na youtuberský merčový poměry, je talíř. Proč zrovna talíř? Miluji jídlo, tomu třeba dalších komentářů. Když jste někdy viděli moje receptové video, tak jste si mohli všimnout, že já tam vždycky dávám název té dané potraviny a vždycky tam dám takhle tu šipečku a hlavně je tam napsáno mé nejoblíbenější slovo, který říkám u každého jídla, a to je mňam. Na obou těch dvou produktech je použitý úplně stejný fond. Snažila jsem se, aby ty produkty byly hezký a aby je dokázal používat i člověk, který mě vůbec nezná a řekl si, wow, to se mi líbí, to si koupím, ale i zároveň, aby byly svým způsobem se mnou nějak spjatý, protože to tričko je se mnou spjatý jako 100%, je tam skrytý mý jméno a taky je tam prostě super hláška, ať jsou ženě šťastný, a ten talíř to jako jsem tam zakomponovala vše, co mám ráda pomalu. Obě tyhle věci můžete teď koupit na stránce stylewithme.cz, budu ráda, když mě podpoříte. Myslím, že jsem jeden z posledních lidí, kteří přetáhli hranici 100 000 odběratelů a vydávají merch. Budu ke každému nákupu přidávat i podpisovou kartu, kterou teď u sebe nemám, ale uvidíte ji, až si daný produkt objednáte, jestli si ho objednáte. Doufám, že jo. Děkuju vám všem za podporu a že jste se koukali až sem do konce. Mrkněte na stylewithme.cz, tam najdete třeba další informace. Mějte se krásně a ahoj.